Ahoj, tady je video od Hello Water a teď vám tady ukážeme moderátorky, které se budou ptát našich učitelů, jestli je lepší balená anebo voda z kohoutku. Takže máte radši balenou vodu nebo vodu z kohoutku? A proč? Je levnější a mám ji pořád při ruce. A co když jste v Africe a nemáte tam vodu? Tak rozhodně balenou vodu. Děkuji. Co máš za to? Takže máte rádi vodu balenou nebo vodu? Ano, já piju jenom vodu z magnéziu. No, protože obsahuje také vitaminy, co potřebuje, minerály, co potřebuje naše tělo. Proto. Takže máte radši vodu balenou nebo vodu z kohoutku? Asi z kohoutku. A proč? Tak protože je čerstvá a tykoucí a může být studená, tak to se hodí. Děkujeme. Takže máte radši balenou nebo vodu z kohoutku? Asi spíše balenou, no, balenou. A proč? Protože voda z kohoutku jako není vždy úplně, nemusí být úplně jako, ne že zdravá, ale spíš čistá. Ono hodně záleží, jako kde se člověk nachází. Ale zase třeba u balené vody mi vadí ty balené vody v plastu. Radši třeba v té skleněné lahvi. Aha, dobře, tak děkujeme. Není